Setkáváte se s nimi denně a možná ani nevíte, že tyto výrobky vznikly právě tady, na břehu řeky Moravy v Napajedlích. Právě tam sídlí už od roku 1935 akciová společnost Fatra, významný zpracovatel plastů ve střední Evropě. Založena koncernem Baťa, sloužila původně jako dodavatel gumových plynových masek pro armádu. Už od roku 1940 ale stála Fatra u začátku zpracování PVC v České republice a svůj inovativní potenciál si drží dodnes. Firma nemůže spoléhat jen na restrikci nákladů a neměnné portfolio produktů. Zaměřujeme se na neustále zvyšování kvality stávajících produktů, vyhodnocujeme potřeby našich zákazníků a uvádíme na trh zcela nové výrobky s vyšší přidanou hodnotou. Také je naším cílem snižování spotřeby energií a při vývoji dbáme na vlivy na životní prostředí a zdraví zaměstnanců. V současnosti společnost zaměstnává více jak 1000 lidí, má obrat 3 miliardy korun a 70% produkce směřuje do zahraničí. Fatra akciová společnost je součástí koncernu Agrofert. Fatra má status prvního zpracovatele plastů v České republice. Naše společnost je také jediným výrobcem podlahových krytin, hydrolečních folií, parapropustných folií a biosilně orientovaných PET folií v tuzemsku. Za úspěchem firmy stojí vždy zaměstnanci, kteří mají zájem o firmu a přicházejí s novými nápady. Za každou inovaci je konkrétní člověk, který to celé vtáhne. Do výrobního portfolia Fatry patří vinylové podlahové krytiny značky Linofatra, Thermofix a Fatraclick. Dále hydroizolační folie Fatrafol určené na střechy, základy nebo jezírka. Fatra vyrábí ale také plastové profily s širokým účelem užití. Popet folie, technické folie, paropropustné folie a lamináty, vstřikované a tvarované výrobky. Příkladem úspěšné produktové inovace jsou naše podlahované krytiny v dílcích. Například podlahová krytina Fatraclick má unikátní klikový systém, takže její pokládka je velmi rychlá a jednoduchá. A zapomenout nesmíme na nedílnou součást dětství snad každého českého a slovenského dítěte. Nafukovací hračky, návrhářky Libuše Niklové. Novinkou pro vás mohou být jejich mladší sourozenci. Nafukovací hračky navržené mladými českými designéry, které získaly cenu Czech Grand Design. Snažíme se vytvářet dlouhodobě vstřícné prostředí k inovacím. Vážíme si všech, kteří mají odvahu, nebojí se, mají kreativní myšlení a jdou neprošlapanou trnitou cestou. Dlouhodobě spolupracujeme s vysokými školami, vývojovými organizacemi a také podporujeme naše zaměstnance k podávání zlepšovacích návrhů. V poslední době jsme navázali spojení a spolupráci s prestižními českými designéry. Inovace není sázka na jistotu, inovace je risk, který nemusí vždy vyjít. Přesto budeme dále zkoušet nové věci a učit se z chyb a omylů.